Ahoj, vítejte u mého dalšího videa a v tomto videu se podíváme na první spekulace o novém telefonu čínské firmy Huawei a zároveň údajný první oficiální snímek tohoto nového kousku s názvem Huawei Ascend P6. Určitě tuto čínskou firmu znáte. Tato firma do České republiky přiváží velmi, velmi zajímavé telefony po stránce cenové a telefony nejenom se pyšní tou nízkou cenovkou, ale zároveň poskytují i docela přijatelný a obstojný, někdy až i nadprůměrný výkon na svoji kategorii, takže určitě musíme s touto čínskou značkou počítat a zároveň její telefony v poslední době ukazují, že tato firma chce smazat takovou tu značku čínských výrobců a opravdu tato firma už dávno, nebo jestli nevím, jestli někdy v minulosti něco kopírovala, ale o dnešních smartphonech Huawei to nemůžeme vůbec říct, protože tato firma má určitě velkou budoucnost a na našem trhu se jí velmi daří. To ukazuje například loňský model, který útočil zejména svou cenovkou. Pokud si pamatujete, byl to Huawei Ascend G300, velmi populární telefon, vzhledem k tomu, že za nějaké 4000 korun jste dostali gigahercový procesor a 512 MB RAM, opravdu nadupaný telefon na minulý rok. Letos se bude chtít s podobnými prodejními výsledky pyšnit nástupce tohoto telefonu Huawei Ascend Y300, tak uvidíme, jestli se mu to podaří. Ale dost už bylo o firmě Huawei a podíváme se speciálně na tento telefon, který míří poněkud výš než tyto dva modely, které jsem zmiňoval. A jedná se o čínský super smartphone, který by se měl pyšnit titulem nejtěžší smartphone na světě, až vyjde oficiálně do prodeje a začne se prodávat. Každopádně ta tloušťka činí 6,18 mm, takže opravdu, opravdu velmi, velmi tenký smartphone. Určitě se těším, jak telefon padne do ruky. Opravdu doufám, že se dostane do prodeje, protože i po stránce designové se jedná o velmi zajímavý telefon a velmi líbivý. Mně osobně se docela dost líbí. Snad tento zadní kryt, který jeví dojem nějakého hodnotnějšího materiálu než plastu, tak se opravdu tak stane a bude aspoň z nějakého hliníku a nebude to plast. To uvidíme. Každopádně ty specifikace, které už jsou známy nebo které se odhadují, tak displej o uhlopříčce 4,7 palce, HD displej 720p, procesor 4-jádrový 1,5 GHz na jádro a k dispozici mu bude 2 GB RAM, takže opravdu vidíte, že po stránce specifikací je to, dalo by se říct, vlajková loď a hodně, hodně našlapen a vybaven telefon. Na zadní straně 8-megapixelový fotoaparát, přední 2-megapixelová kamerka, 32 GB úložiště a to všechno by měl pohánět a obstarávat Android 4.1.2 Jelly Bean. Tohoto telefonu bychom se měli dočkat oficiálně 18. června na konferenci v Londýně, takže já doufám, že se tak stane a opravdu Huawei Ascend P6 bude ten ostrý kousek, který bude určen do prodeje a myslím si, že má velké ambice. Samozřejmě rozhodující bude cena, protože takovýto tenký smartphone a vzhledem k tomu, že jsem si zde vysnil zadní kryt z nějakého hodnotnějšího materiálu, tak určitě nebude levnou záležitostí. A proto jsem velmi, velmi zvědav na budoucí kroky tohoto telefonu.
Takže to by bylo pro toto video ode mě vše. Určitě napište dolů do komentáře, co si myslíte o tomto telefonu, popřípadně jestli se vám líbí, jestli má šanci na úspěch. A to by bylo pro toto video ode mě vše. Já se s vámi loučím a budu se těšit u mého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj.